Proč pohyb? Proč učím lidi přirozenému pohybu v každodenním životě? Protože je to mým posláním. Protože pohyb miluju. Miluju být na čerstvém vzduchu a hýbat se celý den. Já vím, že pro spoustu z vás to není možné. Sedíte v práci, sedíte v kanceláři, sedíte ve škole několik hodin, pak přijdete domů a to samé si přinesete domů, sednete na gauč, díváte se do mobilu, bolí vás záda a říkáte si, jo, já si zacvičím, mám hodinu 3krát týdně, půjdu do gymu, anebo si dám hodinku jógy za chvíli, až potom, až dám děti spát, až neodkládejte to. Tohle všechno jsem kdysi dělala taky a uvědomila jsem si, že pohyb je tu pro nás právě teď, v tuhle chvíli. Už od narození se hýbeme. Malé děti se hýbou, jsou neposedné, pořád někam běhají a to je správně, nechme je tak, nechme je hýbat, nechme je v pohybu. Protože oni jsou jak opičky, vidí nás a dělají to taky. Takže pokud vidí nás sedět dlouhé hodiny u počítače, na gauči, před televizí, budou to dělat taky. Zkuste to dělat jinak a vaše děti se budou hýbat lépe, budou se cítit lépe, celá vaše rodina. Takže to je to, co dělám. Učím lidi přirozenému pohybu v každodenním životě. A když se ohlídnu v mém životě, kde jsem začala, proč jsem začala, pohyb jsem milovala vždycky. Tenkrát si pamatuju, mamča mě dala na hodiny klavíru a já jsem po 2 letech řekla, že na to chodit nebudu, že mě to nebaví. Sedět tam prostě hodinu nevydržím a začala jsem chodit do atletického kroužku. To byl ten nejlepší start, který jsem mohla udělat. Samozřejmě mám za sebou období vzdoru a mám za sebou období, kdy jsem chodila popíjet pivečko a bavit se a byla jsem prostě normální holka na střední škole. Pak se to trošičku otočilo. Odjela jsem ven, odjela jsem do Anglie a začala jsem studovat fitness instruktora, protože mě bavilo mě trávit spoustu času ve fitku. Běhala jsem na páse, běhala jsem venku. Bavilo mě, že schazuju spoustu kil, že vypadám dobře, kluci se po mně otáčeli a to bylo super, to bylo skvělý, ale ne až tak moc. Vůbec jsem si neuvědomila, jak moc si tím vším vlastně ubližuju. Měla jsem několik zranění od kolen přes páteř a to všechno se změnilo, když jsem potkala své učitele pohybu, kteří mě naučili jak se hýbat a tohle všechno, co znám od nich, předávám teď dál, předávám to svým klientům, předávám to vám. Takže pokud chcete vědět, jak se hýbat, jak se nezranit, jak se bezbolestně hýbat a žít spokojeně váš život, tak mě můžete followovat a můžete mě sledovat na mých stránkách adelakiss.cz a tam se dozvíte všechno. Můžete mě sledovat na Instagramu, na Facebooku a já se vám budu snažit předat to, co znám a to, co umím.